co to všechno umí? Kreslit na papír, namalovat se. Já jsem to ještě neskoušel, tak to teď zkusím. Ono je to skutečně to pastelko, vodovko, voskovka. To je hodně zajímavé. A zkoušel jsi to roztírat vodou? Ne. Ne, to bychom... Tak to teď zkusíme. Tak to zkusíme. No, to bude kouzlo asi, že? To... Teď namočíme tušku. A paní učitelko Ireno, může to dítě držet tu tušku třeba ještě tak, jak se mu zachce, jak říkají rodiče, nebo už by se měl trénovat nějaký... Ze začátku ano, klidně může držet i takto, protože je na velké ploše. Jakmile se ta plocha začne zmenšovat, tak by bylo dobré prostě vést dítě k tomu správnému úchopu. A ten je v případě takového silného náčiní? I tak to dítě zvládne, prostě jako kdyby tam mělo tu špetičku. Mhm, čili jak? Palec, ukazováček a podložíme prostředníčkem a zase nám leží v postýlce. Filipku, ukážeš nám to, prosím tě? Zkus to. A i štětec takto držet. Ano, výborně. Vidíte, že to jde a Filipek to zvládá. Jen teď neví, čím kreslit dřív, že? A co se ještě s tím dá dělat? Ty jsi s tím kreslil, jsi říkal na co? Na obličej? To bych teda asi u svých dětí s citlivou pleti neriskovala, ale Fildo, chceš to zkusit? Jo. Jo, i tohle tu plavíme. To je úplně umělecká kresba. A hlavně kouzlo. A jak děti učit držet štětec, aby z něho nezůstávalo tady tohle? Já jsem dělal vločku. To je ten náklon, ten sklon. Prostě, že to má být pořád v té postýlce a směřovat k ramínku. Potom se nestane tady tohle. Ale jde to těžko. Tak zkusíš to. Tohle. Třeba. Chceš zrcadlo? Jsem zvědavá, co to bude. No, už bych měla tip. Já myslím, že tady máme... Tak to tady dneska budeme mít Indiány 2. Je to tak? Nebo jsme se netrefili? Takhle. Asi Indián? Super. Takže takhle. Tady. Tolik z dnešní ukázky pastelko, vodovko, voskové, které můžete dětem pořídit v balení buď po 6 nebo po 10 a jsou samozřejmě u nich přímo strouhátka na tyto silné pastelky.